Co mě ještě zaujalo, pane prezidento, v aktuálních zprávách, je taková poměrně tvrdá přestřelka mezi knězem Tomášem Halíkem a kardinálem Dukou. Tomáš Halík se tradičně vyjadřuje k všem možným tématům, včetně politických, a vystupuje mnohdy jako v uvozovkách možná církevní politický aktivista. Kardinálovo názory kardinála Duky jsou poměrně známé. Já bych se vás chtěl zeptat obecně na názor na politickou angažovanost představitelů církve. Pokud chcete hovořit o konkrétních osobách, samozřejmě to uvítám. Budu hovořit o konkrétních osobách a začnu nikoli Tomášem Halíkem, ale Martinem C. Putnou, kterému jsem kdysi v návalu dobrosrdečnosti dal profesorský titul a dodnes toho lituji. Martin C. Putna nedávno prohlásil, měl jsem to opět v monitoru, že za prvé by se měly odebrat licence jednak televizi Prima, ale také televizi Barrandov, a za druhé, že profesor Piťha by měl jít do vězení. No tak jsem si říkal, Martin C. Putna je typický bolševik, protože bolševickou zásadou bylo zakázat a zavřít. A teď můžete mluvit. No, já jsem chtěl jenom reagovat, tak vy mi jaksi ty výtky neopomenete říct. Já jsem chtěl jenom reagovat na jméno televize Barrandov a to vyjádření toho pana Putny jsem samozřejmě viděl, já ho neznám, ani upřímně řečeno nevím, co ho k tomu vedlo. On snad natočil nějaký dlouhý video rozhovor na mobilní telefon. Na tohle jsem neměl často po jaksi se na to koukat a ztrácet tím čas, ale vyjádřil názor, že televizi Barrandov a televizi Prima by měla být odebrána licence, protože pak už bude demokratická společnost a budeme mít svobodu slova, když těm dvou bude odebrána licence. No, vzhledem k tomu, že ho nemáte rád, tak předpokládám, že ta licence mně má být odebrána kvůli tomu, že spolu často hovoříme. Proč má být odebrána televizi Prima, to teda nevím. No, ale budiš. A ten Tomáš Halík? No, tak jak jsem si prostudoval ten spor, no tak tam vlastně o žádný spor nejde. Arcibiskup pražský a primas český má podle církevního kánonu udělit napomenutí každému knězi. Nehledě na to, že mám dojem, že to napomenutí schválila i biskupská konference, ale i kdyby ne, právo kardinála zde nesporně existuje. No a pokud jako Tomáš Halík s tím nesouhlasí a bouří se proti tomu, tak vlastně jedná proti církevnímu kánonu. Mm-hmm.